Takže dneska jsme hráli hru Road to Brambis a byla to celkem sranda. Pojď prosím tě už. Za mnou. Já? Mhm. Ty jsi debil. Já nemám náboje! Ne! Já jsem byl za tebou, já jsem nemám náboje. Zabiju tě, Lakareši. Ne. Dneska mám průjem. Pojď sem! Ne! No ty bych tě zachrání. Lužní hory. Měl náboje, vojkač, ten hajzl. Ne! Ale po tebe. Ne, počkej, já chci dát, to nemůžeš umřít, když si mrtvý a mačka hned ty zuby, když podívej se vedle sebe naklidně na zub, tak si to musím oživí. Tam máš zub vedle sebe, zažer ho. Zabil jsem tě. Někdo přejel. To je Lukáš, vole. Co jsem já? Můžeš tě zabít? Já ti nebudu střechu, ty a jíždla Já jeden. jsem udělal, že ty jsi byl 20 metrů ode mě, vole. Počkej, já jdu do auta a pomstím se tě. Mě vole, spělně šla do bek. Čus. Tě zabiju. Jo, náboje. Čau Lukáši, vole. Ale tady Lukáš, já nevím, jestli mám náboje, ale. Já dám náboje, vole. Já dám náboje. Do prdele. Já jsem dobral kapotu Lakerisovi a střechu. A... Jeden Lakerisovi teďka pryč, necháme tady Lukáše, musíme ujet jako rodinka. No. Wait. Rodinný výlet, jeď. Nezabijej mě, jdeme na rodinný výlet. Počkej, já dám, ne, ty debile, měli jsme na rodinný výlet, ty kraténe. No tak jsem čurák, no. Kámo, co to je prostě za nejlepší hru v Milokošti, vole. To je norci na Milokošti, opravdu. Zkusme si opravdu vzít to nejvíc těch benzínů a udělat si to nejlepší auto, jakože vyarmorovat, a bez toho zase zabíjel Kde je pořád. nějaký benzín? Kde vidíš benzín? To se spahne kanistr s benzínem doma, jestli nevíš. To není pravda. Jo, nezabij tam nějak, zkusit fakt udělat dobré auto z těch. Kámo, já reálně budu střílet, vole. Já mám na autě v gunu, budu střílet. Já nám udělám auto, aby jsme mohli odjet starika, chápeš Tak jo, mě? Tak jo. To je Lakerisu, a fakt zkus mě nezabije teďka. A Okay. to není Lakeris, to je nějaký random týpek, už jsem ho zabil a Počkej, já ne. už jedu, já jsem byl pryč. Setkáme se u 15, setkáme se u 15. Já jsem tady. A uděláme nejlepší káru, vole. Jedu károu, je to pohoda. Je to pohoda. Čum na to, dívej se, kapota. Na straně auta, dívej. Dívej se normálně. Co to je za dveře, vole? Flash. To nechtěl Kde jsi, střelit. kámo? Tě furt nevidím. No, v takové fialové auta dávám tam. To tady je Freddy Fazbear, týpek jakýsi. Jo, to jsem já. No jo. Může mi někdo Freddy, či to brát Freddy? kapotě a dávat je na ty místo jako dveří na tom mém autě. Ne. A dávat do kufru všechny ty benzíny, potřebujeme odjet stadika. Někdo vzal kolo z toho! Já ne. Lukášu, ty kreténe, ale. Debílku. Pojď, Lakeris, pojď do toho auta, necháme tady Lukáše, vole, pojď do toho auta. Jo. Pojď, nasedni. Jsi tam, Jedem. Ne, to auto. On ničí to auto prostě, Lukáš, zabij ho. Že máš dva Zabij motory, vole. Lukáše, ale nedělej chuje, nezabij ho teda, on Okay. dělá mír. Ale tady, ale my potřebujeme benzín hodně a my nemáme dost benzínu. To potřebuješ je benzín? To je debil, no tak to jsem neviděl. Kdo nebral tu střechu? Já ne. On rozlifoval celé to auto prostě. Kamo, on se uchránil, dobré. Úplný kár. On to celé rozbil, ten čulín jeden. Musel ujet před ním. Pod tím to je něco zakličovaného. Je zakličované toho auta, nechci to kvůli tomu jet. Aha. Lukáš sem přijede za chvilkou, vole. Jo, on už jede, dívej na něho, vole. Růžový gay autíčko. Dejka, máme funkční auto, vole, našel jsem. Pojď rychle. Počkej, já jsem u Lukáše, vole, já jdu zabít. Já už nemám. Mně nefunguje auto najednou další zase. To nefunguje, tady on přestal fungovat prostě najednou. Ty jsi neurval volant, musíme ambushnout Lukášovo auto. Tady je týpek. Počkej, jsem ho vyhodil z toho auta, jsem vyhodil jeho sedačku z auta. Počkej, pojďme do toho fialového auta, tady. To Ten možná týpek neví, půjde. co se děje. A few moments later. Ono nefunguje najednou. Kámo, co s tím je? Tapa. Já si jdu vzít svoje. Jo, tak já jdu za tebou, jestli tam máš auto. Jo, myslím. Aha, nebo Ne, nemám. žádný. Já nevím, nemám, no. Jdeme pryč bez tebe, Lukáš, protože nás moc trápil. Musíme opravit nějaké auto, musíme být car mechanici, chápeš? Jo, to auto nemá benzín jenom. Já si koupím asi poopcar, vole. Počkej, my můžeme jet Lakerisu. Jo, Benzín? Ne, kdyby to někdo se nerozjebal to auto celé. Lakerisu, pojď, najdi si sedačku a jedem pryč. No, on to auto celé rozgrýfoval prostě. Pojď Lakerisu, rychle sedni si do toho auta, vole, máš tady sedačku vzadu už. Ne, on vybral, on vybral sedačku, ten hajzl. Pojď. Pojď už.
Au, a to mi mám pozbyt. Co? Aha, Lupek šupnul. Co se stalo? Ty jsi umřel? Já jsem ve vojdu. Tak dementní hra, já tam byl tu vole. Kámo, co to? Já jsem si byl resetnout. Jo, tak já jsem tu, to říkají u 14. Počkej. Já jsem u 14, je tady nové auto. Jo, čus. Počkej, to jsi ty? To nejsi ty, vole. Ne, to je, já jsem, jsem u 15 vlastně, jsem chtěl říct. Zapka vlezla ke mně, vole. Oši, jedu pro Dodouša. Kámo, proč letáš, vole? Nebo Tak to nejsem já, to jsem já tady, s tou ganou. Pojď, Počkej, tak já jdu za tebou. tak kam jedem? Tam má. No jde se podívat k jedničce, pojď, jdem se podívat k jedničce. No a bude střed Lukáš zase. Pojďme Lukáš, až zabijeme a vezmeme jeho benzín. Lukášu, jaké jsi číslo? On ne, číslo 12. 12? On ne, on je tady, on nás střílí ten najzla, ho jdu zabit. Jo, kámo. Já ho vidím. Máš zbraň? Aha. Kdyby někdo umře, tak zkusíme udělat to s těmi zubama. Máme jeho benzín. No, Jede, vole. Lukáš a jeho auto. Jeho to Ne, smrdí. kámo, tam je benzín, vole. Já jdu tobě zase. WTF? Postral, takže. Slyšíš to? Já jsem ho dostřel na kusy. Řekni mě, kdyby chodil, já když tak zastřelím, jestli Jo. půjde. Už jede, už jede, už jede. Jo. Ne, já jsem... Máš ho? Zase, já jsem... Ten krypto. Čau. Kámo, já jsem ho nezabil, počkej, vole. Bude tady Pavliča, vole. 2 hours later. Pojď, kači na něho, on to rozřifuje to auto. Řiď, jedem. On jede tam, vole, tady jede. Za náma, vole. My to máme armor. Ať uděláme. A jedeme Musíme, ale musíš jet někam, a kde vole. najdeš nový... Musíme prostě nacházet auta a brát některé součástky asi, nebo já nevím, jak to funguje. Okay. Já ti nevěřím nikdy. Jo, on je tady, už tam jede, vole, už tam jede. On jde za tma. Jď dopředu, já budu se dívat dozadu, jestli jede nebo ne. Já vidím v dáli, jak jede. Auto. Jo, to bychom mohli vylutit, Ale tam jdeme ani nikdo zápět. není. Počkej, to je nějaký noob, já ho jdu vylutit, pojďme k němu, on to neumí ovládat, vidíš ho? Pojď k němu. Mapu, počkej, vezmeme mu sedačku, určitě, jedna se bude hodit ještě. Já mu vezmu, já ho vezmu a vyhodím od celého toho auta, vole. Co je, kámo? Já, bacha, Ma- Lukáš, Hello, how are you? Lukáš. Ne? Počkej, on tady má gunu přidělanou na kole, ten kretén, já to musím říct. Jeden, pojď. A jsem ho zabil. Hezky. Haha, cápej, prostě neví, vole. To byl úplně prdel z té hry, že jo. Kam jede? Máme 10 litrů benzínu, úplně mega moc. Let's go. Ukážte po nás, pojď dovnitř, jeden pryč. Jeden pryč, on sem přijede zase. My jsme to úplně rozmlátili, třeba to máme tady náhradní kolo, třeba v našem Co autě. furt jede, vole, ale. Jeď dál, ať můžeme další ty Kde je Lukáš, Lukáš jde úplně, tomu to šteká ta hra. No base.